To mi nejde. Tak co nám jde? Nic nám nejde. Co děláš? Panu, jsem takhle jako pana, ne? Já jsem pana. Aha. Chápeš to? Nikdo nic nechápe. Nikdo nás nechápe. Všechno se nám kazí na tom světě. Co všechno? Tak všechno. Na tom světě. Víš co? Když se všechno kazí, tak budeme kažené i my. Správně. Vadí. Nevadí. Julie. Co prosím? Promiň. To bylo nedorozumění. Já jsem tě nepochopil. Já nevím, co se to dneska se mnou děje. Že už na mě nebudeš taková ošklivá, když již jak tě miluji. Julie! Když já nevím, o co jde. Julie! Už vím, co je to láska. Že něco je. Třeba potom, když někdo není. Jako když někdo umře. Dejme tomu ty, jak to já. Snad ty ne.